Slávisté v neděli vyřídili Jablonec 5 góly, Feyenoord ve stejný den nasázel z vole 4 branky. Ve čtvrtek na sebe oba týmy, které napříč soutěžemi 5x v řadě zvítězili, narazí v Edenu. V sázce bude mnoho. Sešívaní ztrácejí na holandský velkoklub v základní skupině Evropské konferenční ligy 4 body a drží druhou příčku. Je to předposlední zápas ve skupině a my 3 body k tomu, aby jsme postoupili, takže potřebujeme navázat na ty dobré výkony teďka z těch posledních zápasů a na to domácí prostředí. Oni jsou první, my jsme druhý a hrajeme doma, takže určitě budeme chtít uspět a předvést takovou hru, kterou se teď prezentujeme vlastně na domácí scéně. Takže si myslím, že to bude těžký zápas, ale nic to bychom neměli zvládnout. První zářijová konfrontace na deku dopadla lépe pro domácí tým. Sešívaní sice ve druhé půli soupeře zatlačili, více než snížení Tomáše Holeše na 1-2, ale z několika šancí nevytěžili. Já s Fernandem prostě přetečil v pohybu a v nasazení a v osobních soubojích a v takové dravosti a naopak si něco vzít z toho druhého poločasu, kdy jsme dali gól a měli jsme některé další šance na to, aby jsme ten zápas remizovali. První poločas si myslím, že z naší strany to nebylo nic moc a druhý poločas jsme vlastně Holi dával gola ze standardky hlavou, takže si myslím, že jsme se pak zvedli, měli jsme tam nějaký situace, které jsme mohli vyřešit určitě líp a nevím, já už se k tomu asi nechci vracet, ale teď hrajeme vlastně doma a budeme chtít prostě urvat 3 body za každou cenu. Ve čtvrtek se střetnou 2 nesmírně ofenzivně laděné týmy. Slávisté disponují nejproduktivnějším útokem Fortuna ligy, Feyenoord je co do počtu nastřílených branek 3. celkem Eredivisie. Linsen a Till skórovali v domácí soutěži 8x, více branek má jen Sebastian Haller z Ajaxu. Tak papírově jo, uvidíme, jaká bude realita. Já si myslím, že Feyenoord bude hrát jinak, než bude hrát doma i díky tomu, kolik má bodů a v jaké je situaci, takže já si myslím, že oni budou hrát tak, jak hrou většinou venku, jako vyhráli třeba na Eindhovenu 4-0 a to znamená, budou hrát daleko níž, než hráli v tom prvním zápase, budou se spolehat prostě na breaky, na Sinisteru, na Lince, na ty rychlí hráče nahoře, takže může to být zápas, kde padne hodně gólů, ale pokud jako my ho gólově otevřeme a padne brzo gól, jinak si myslím, že Feyenoord bude spíš hrát jako z takový zabezpečený obrany a čekat na breaky. Musím říct, že teď vlastně nám útočícím hráčům se teď daří, ať už hraje kdokoliv, takže si myslím, že to bude určitě ofenzivní fotbal, dobrý pro oko fanouška si myslím, ale doufám, že vyhrajeme a budeme mít 3 body, zůstanou tady doma. Trenérský tým Jindřicha Trpišovského těší zlepšující se zdravotní stav Petra Ševčíka. Reprezentační záložník sice vynechal ligový duel s Jabloncem, na čtvrtek by ale mohl být trenérům k dispozici. No, tak šance je, dneska jde do tréninku, podle toho tréninku se uvidí včera, vlastně má nějaký program za sebou, včera měl zátěžový trénink vlastně s kondičníma trenérama, který zvládnul a dneska jde do týmového tréninku, takže pokud se neobjeví něco, nějaký zhoršení, tak by měl být k dispozici. Utkání Evropské konferenční ligy proti Feyenoordu Rotterdam začíná v Edenu ve čtvrtek 18:45. Přímým přenosem ho vysílá stanice Sport 1. Další informace nejen o koupi vstupenek a covidových opatřeních naleznete na našich klubových kanálech.